přesně před 30 lety, 7. července 1984, byla slavnostně otevřena Trojská lávka, která spojuje čtvrt Troja s císařským ostrovem. Od roku 1976 na jejím místě stál provizorní pontonový most, který byl v červenci 1981 stržen povodní. Ještě předtím na tomto místě fungoval přívoz. Vysutá lávka slouží výhradně pro pěší a cyklisty. V krajním případě po ní mohou projet hasičské nebo sanitní vozy. Dříve tu jezdil převozník, pak tu stála lehká lávka. Poškodila ji velká voda, proto musela být stržena. V současné době tu dopravní stavbu Olomouc staví moutnou lávku, která unese i automobil. To není nadsázka. Pokud budou sanitní vozy pospíchat do Troje, pojedou z císařského ostrova po lávce. Nejvíce bude sloužit návštěvníkům pražské zoologické zahrady. Přestože závod mosty dopravních staveb Olomouc už obdobné lávky stavěl, tato je unikátní svými parametry, zejména délkou 1/4 kilometru. Letmá montáž 80 segmentů, které budou zavěšeny na 220 lany. No a od diskuze k jednomu ze splněných úkolů. Dnes ráno byla otevřena nová pěší lávka, která spojila stromovku s pražskou zoologickou zahradou. 250 metrů dlouhý pás, šířce téměř 4 metrů, je výsledkem práce pražského dopravního podniku dopravních staveb Olomouc, vodních staveb a dalších subdodavatelů. Konkrétně 2:14 přijali oznámení o zřícení lávky mezi stromovkou a Trojou. Na místo okamžitě vyrazili všechny dostupné hlídky, jak pražských policistů, tak strážníků městské policie. Samozřejmě na místo spěchali hasiči i záchranáři. Když přijela první jednotka na místo, zjistili jsme, že větší část lávky se zřítila do Vltavy a část ta nezřícená, ale poškozená byla se stranicí Sarského ostrova, proto byl to zásobu na místo povolal statika. Zaměřili jsme se na vyhledávání případných osob, které by se mohly ještě nacházet, jak pod sutinami, tak v řece. Prohledali jsme oblast zhruba 500 metrů po proudu, s tím, že byl to zásobu na místo povolali kinology, tak abychom vyloučili případné obětně zraněné osoby pod troskami, které se nachází na té části cyklostezky. My jsme využili pomoc kanoistů z nedalekého dílu, kteří nám vlastně pomohli na hladině Vltavy vyhledávat případné zraněné osoby. Byly tu 4 zranění. Z toho 2 jsou politraumata a 2 zranění jsou středně těžká. Všichni byli v nemocnicích, v tuto chvíli 2 jsou na operačních sálech a o 2 ta lehká zranění se pečuje. A jeho psa, který je speciálně vycvičený na vyhledávání osob zavalených v sutinách. Tak zatím to hledání toho psa je bezúspěšné, naštěstí. Samotní zřícení trojské lávky doslova zaskočilo všechny Pražany. Proto vedení naší metropole situaci kolem této nehody urychleně řeší. Byl vytvořen plán na demontáž trojské lávky s tím, že její konstrukce bude podrobena pečlivému rozboru. Nyní začnou práce na Císařském ostrově, kde se bude stabilizovat pilíř pomocí speciálního násypu, kde budou auta navážet zeminu pod nahnutý pilíř. Dále potom se budou provádět i práce zajišťovací na druhé straně. Další práce potom bude sundávání jednotlivých dílů segmentů zbytku lávky. Je to železobeton, jsou tam tvrdé předpětí dráty, takže to rozdělení se musí dělat diamantovým kotouči. Vyšetřovatel policie chce zachovat ty díly, jak byly rozlámány. Takže bude chtít, aby z těch pilířů, které jsou nakloněné, to je nebezpečné, aby jsme sundali celý ten díl. Takže to bude vydělat těžkou techniku a na této straně to byl takový problém, že v té řece leží dva díly, což jsou dva segmenty té délce asi 6 metrů. Když to z trojské strany, tam spadla ta větší část té rostné konstrukce, tam je těch dílů řádově 10, což je délka 30 metrů. Tyto práce by měly teoreticky trvat 13 dnů. Jim se cena odhaduje na 10 milionů korun. Po odstranění lávky se má v co možná nejkratším termínu zavést pravidelné spojení přívozem. Po demontáži bude trojská lávka přemístěna na odstavné parkoviště v Troji, kde bude zkoumána soudními znalci a vyšetřovateli. Budeme od začátku projektové činnosti postupy a budeme se snažit najít jakékoliv pochybení. V případě, že bude nalezeno, že nebude veškerá odpovědnost vyvozena. Poté, co dojdou k jednoznačnému závěru, bude most zlikvidován. Všichni 4 lidé, kteří při zřícení trojské lávky utrpěli zranění, byli z rozhodnutí vedení hlavního města Prahy obdarováni částkou 50 000 korun. Hlavní technika, kterou jsme dovezli, jsou dva vyprašovací tanky, jeden přijel z Hlučína, druhý ze Zbirohu. No a tyto tanky se používají pro vyprašování těžkých břemen v nepřístupném terénu. Byly použity například pro vyprašení u zlé lodi v Drážďanech nebo pro vyprašování různé těžké techniky v korytě řek povodních a podobně. Dále jsme přivezli tahače, které budou sloužit jako opora těmto tankům a z Hlučína dorazili i potápěči. Byly to zásahu navrhnou postup, který by se měl realizovat, to znamená momentálně se vše připravuje k tomu, aby se ty segmenty mostu nachystaly na vytažení. V momentě, kdy toto bude nachystáno, přijedou oba dva tanky, celá mostní konstrukce se připojí přes sadu kladek a navijáku a pokusíme se ten spadlý most vytáhnout. Tak těch krizových situací může nastat spousta. Věříme, že vše půjde hladce, ale i z důvodu možnosti přetržení lana bude potřeba zabezpečit široké okolí. To znamená, že místo, kde momentálně jsme, bude uzavřeno a všichni lidé budou muset odstoupit až na vzdálenost 200 metrů, tak aby byla zajištěna jejich bezpečnost. Přívoz, který nahradí zřícenou lávku v Praze mezi Císařským ostrovem a Trojou, poprvé vypluje zítra v 8 hodin ráno. Přeprava bude zdarma a provoz zajistí společnost Pražská paroplavba. Interval přívozu bude standardně 20 minut, ve špičkách pracovních dnů pak 10 minut. Příčiny pádu stále nejsou známy.